Tak, vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný odpoledne nebo podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Nebylo by to studio Berlín, aby jsme se opět nepotýkali s nějakými technickými nedostatky. Proto se omlouvám, ale dneska nebude zapnut studiový telefon pro vaše SMSky. Ani prosím vás nevolejte, ani nepište, protože T-Mobile odpojil SIM kartu, nebo něco se stalo se SIM kartou, nevím, prostě ta SIM karta je neaktivní. Takže máme bohužel zatím odpojený teda telefon do studia, za což se omlouvám, nevěděl jsem to, a vyřešíme to teda v průběhu tohoto týdne, aby jsme měli další nebo jiný telefon. Tak. Takže to je na začátek, ale nebojte se, máme pro vás mám pro vás dneska zajímavého hosta a mám pro vás i zajímavé informace. Já nevím, jestli to bylo slyšet, ale já jsem do znělky tady něco křičel, protože jsem si v rámci řešení těch technikálí nestačil doběhnout do tiskárny pro ty svoje podklady na dnešní vysílání, tak jestli jste to slyšeli, tak se taky omlouvám. Tak, ale jdeme k vysílání, protože máme před sebou důležitější věci. Já vítám dneska ve vysílání Jirku. S Jirkou už jsme se setkali, nebo vy, posluchači, už jste se s ním setkali při jednom vysílání středečním, už je to pár měsíců dozadu. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání, jsem moc rád, že jsi se do dnešního vysílání zapojil. Zdeňku, ahoj, jsem taky moc rád, že se to povedlo a zdravím všechny milé posluchačky a posluchače. Dobrý večer. Tak, výborně. Jinak máme tady jednu možnost, kde můžete, vážení a milí posluchači, samozřejmě psát. Já jsem ji zapomněl. Je to přes webový formulář radio.geopolitan.net, takže když si do prohlížeče zadáte www.radio.geopolitan.net, tak přes ten formulář, který na vás vyběhne, můžete poslat zprávu k nám do studia, takže klidně zprávy posílejte. Mě se tady budou na telefonu zobrazovat, páč to běží přes internet, a alespoň takovýmto způsobem můžeme alespoň na vaše dotazy odpovídat. Takže radio.geopolitan.net. Tak, Jirko, díky moc, teda ještě jednou. Já jsem rád, že jsi dneska ve vysílání, zejména z toho důvodu, že na nás nejenom Fialenkova vláda, ale i Evropská unie přichystali spoustu nových věcí a to spoustu nových nařízení, nových předpisů a nových směrnic, o kterých se neví, která mainstreamová ani veřejnoprávní média, ač je to u těch veřejnoprávních médií jejich povinnost, tak vůbec o tom neinformovali. Ta platnost vstoupení těchto nových pravidel byla 1. října a je to něco, co opět neuvěřitelně zdraží život nám všem. Tak, a aby jsem nemluvil jenom já, tak Jirko, já ti teď dám slovo, já tě poprosím, řekni tak zhruba v kostce našim posluchačům vlastně důvod, proč jsem si tě sem pozval, protože to je velice zajímavý, bych řekl, a pro někoho to může být velice i, řekněme, přínosný důvod. A my si to potom rozebereme všechno pěkně po pořádku. Takže ti dávám na chvilku slovo a poprosím tě teda ještě jednou o takový krátký jako představení se. Tak. Tak děkuju, Zdeňku, za slovo, za prostor a jsem moc rád, že
se to povedlo a že můžu teda něco říct, i když já jsem obyčejný člověk, a tak snad to bude přínosem. Určitě. Tak napadlo mě už po nějakých letech na základě zážitků a různých událostí, které se mi staly, tak že vlastně spousta lidí nebo většina lidí se ještě má dobře a takovýhle zážitky nemají a tím pádem třeba nepřemýšlí o tom, co může být špatně a nebo těžký. No a tím pádem vlastně tomu nic nenutí a mě už to nutilo dlouho, tak jsem vymyslel vlastně jednoduchou věc, že lidi by se měli dávat dohromady. Měli by se spojovat, ale opravdicky, nejenom, jak se říká, na pusu, ale skutečně. A bylo by dobře, aby to bylo v nějakém rámci správně právně a hlavně prakticky, aby to těm jednotlivcům v té skupině přinášelo nějaký pozitiva nebo hodně pozitiv a nějakým způsobem je to chránilo před těma všema problémama, které se na nás hrnou a že se opravdu hrnou ve velkým, tak to každý zažíváme, cítíme to, jak to je náročný a ještě taky jak bude. Protože nás o tom vy informujete, vy jste velice v tomhle tom znalí, tak jako díky vám se to vlastně to lidi dozvědí, jo, ale jinak by to nevěděli, takže velký díky patří právě vám. Dobře, jde o to tedy, že v podstatě tím, že se nám bude velice drasticky od nového roku prodražovat život, bude nám všem, i těm, co se teď daří dobře, klesat životní úroveň. Já mám pro vás jeden z takových čerstvých nových důkazů, že tomu skutečně tak bude, protože to, co si dovolila Evropská unie, tak to už je za nebe volající a to si nedovolil k žádnému ze států ani Sovětský svaz a to myslím naprosto, naprosto vážně. Tak se pro spoustu lidí naskytne otázka toho, jak dál, co s tím a v podstatě jak se tomu přizpůsobit. Protože jednou věcí nebo jednou z možností, kterou si přejeme všichni, tak je naprostá změna a otočení tohoto politického nebo systémového kurzu, ale je tu i druhá možnost, která samozřejmě je relevantní a to je, že se to neotočí a pak nám nezbude nic jiného, než se tomu nějakým způsobem přizpůsobit. A právě o tom je i to dnešní vysílání. Jirka má rozběhnutý, já to jenom trošku zkrátím, už několik let určitý projekt, který je určen pro skupinu lidí, která není některak, řekněme, omezená. Je to projekt, který má hlavu a patu a je to jedna z možností, jak se tomu takzvaně novému systému a řádu přizpůsobit. Jirko, já, protože než tady našim posluchačům vlastně řeknu tu zprávu týkající se těch šíleností, toho hororu, co nám přinesl Brusel a co už vstoupilo v platnost, o čem 99,9% lidí ani neví, tak já tě jenom poprosím, opravdu jednou, dvěma větama ve stručnosti vlastně ten tvůj projekt jako nastínit, jo? A my potom ho rozebereme vlastně v těch detailech. Tak jestli tě můžu poprosit. No, takže je to vlastně pro uvědomělí lidi, kteří tohleto, co vlastně vy informujete, vnímají. A je jim jasný, že dřív nebo později to na ně bude mít velký dopad.
chtějí opravdu, skutečně opravdu něco s tím dělat, nějak se zabezpečit a opravdu fungovat, nejenom o tom povídat. A tomu by mělo právě sloužit, ono už je to spoustu let fungující, vlastně už více než 100 let, tak vlastně v rámci právního subjektu družstva. U nás tohleto, tenhle název je dehonestovaný a tak nějak zkažený tou minulostí socialistickou, ale jako nápad a jako funkční, velice dobře fungující subjekt, tak už to fungovalo dál než před 100 lety. A vlastně jako na tom není nic jako světobornýho nebo extra novýho, ale spojením všech těch výhod a možností a uvědomění si, že právě touhle formou lze se nějakým způsobem zabezpečit, tak proto je zvolený po konzultacích s odborníkama, kteří se s tím zabývají mnohem víc, tak tahle ta forma vlastně jako toho zaopatření se, přizpůsobení se. Protože, jestli ještě můžu teda větu. Určitě. Tak i kdyby se něco měnilo, nebo změnilo, tak stejně do té doby ty lidi chtějí nějak dobře prosperovat. Takže stejně by měli něco takového jako podniknout. A kdyby se to nezměnilo, no, tak být připravený a být schopný fungovat i tak, co nejdýl, jakoby normálně nebo na té úrovni, životní úrovně nebo i ohledně bezpečnosti třeba vlastního rodin, tak aby fungovaly co nejdýl, jako co nejméně pozměněným jako tom systému nebo tomu okolí. V podstatě by se dalo říct, že by to byla taková, já to nepoužívám rád, ale byla by to souběžně fungující taková, řekněme, společnost, nebo ani ne společnost, ale fungovalo by to prostě vedle toho systému, že ten systém by neměl takový ty drápy do toho až moc zasahovat. Jde i o samozřejmě potravinovou soběstačnost. Tady chci upozornit a to právě chci dnes taky našim posluchačům připomenout, že Evropská unie rozhodla o drastickém, ale naprosto drastickém snížení, drastické redukci produkce masa. Takže počítejte s tím, že masa bude nedostatek. Samozřejmě dneska už v Německu probíhají obrovské, ale obrovské reklamy na maso tištěné z 3D tiskáren, k nám se to zatím ještě nedostalo. Ono na ten bývalý východ, tohle to jde vždycky, tyhle ty novinky trošku pozdějc, protože tady ty lidi jsou citlivější a více proti tomu bouří. Takže oni to nechají vždycky v těch velkých západních zemích nejdřív rozjet. Tady to potom se vlastně lidem ukáže nebo předloží jako výborná skutečnost a ty lidi potom to snázejíc přijmou. Ale ta redukce toho masa je nevyhnutelná, započne to co nevidět, k tomu se dostanu, a je to něco, co v podstatě lidem bude chybět, protože pokud někdo věří tomu, těm nesmyslům, že maso lze plnohodnotně nahradit něčím jiným, tak já vám říkám, a to s celou vážností, že maso nahradit úplně nelze. Není to možné. Já mám za sebou gastronomický nebo vzdělání v gastronomickém sektoru. My jsme tam měli potraviny a výživu, chemii a další věci, takže maso je nenahraditelné.
Ano, vegani, vegetariáni a tihle ctí lidé, tahle ta naprostá menšina, ať si dělají, co chtějí, ať si jedou svoji, řekněme, tézy o tom, jak maso je škodlivý. Já pro drtivou většinu lidí říkám, že my jsme všežravci a maso je pro nás naprosto přirozenou součástí potravy a maso nelze nahradit ničím jiným. Jirko, já ti děkuju teda tady za tenhle ten úvod a já vás nejdřív i tebe seznámím s tím naprosto byrokratickým hororem, který připravil Brusel, o kterém se nezmínila ani naše vláda, o kterém se nezmínila bohužel ani naše opozice politická, od který bych to očekával. Možná, že se o tom zmínil pan europoslanec Ivan David z SPD a uniklo mi to, abych někomu nekřivdil, ale na půdě parlamentu, v médiích a zejména ve veřejnoprávních médiích tato tak závažná informace vůbec nezazněla. Takže dobře poslouchejte, protože to už je vrchol naprostý drzosti. Takže abychom se drželi stolu a židle, viď? Jo. Protože z tohohle toho, já když jsem to četl, tak jsem z toho málem upad. Mechanismus úpravy hranic uhlíku. Oficiální název této šílenosti je v angličtině Carbon Border Adjustment Mechanism. A pokud se setkáte se zkratkou CBAM, tak je to zkratka tohohle naprosto souboru totalitních nástrojů, protože to už se nedá jinak nazvat. Byrokracie Evropské unie útočí na evropskou ekonomiku složitým poplatkem za CO2. Mnozí podnikatelé nejen v Německu, ale i v České republice a dalších členských státech Evropské unie, díky Evropské unii, čelí tedy skutečnému byrokratickému hororu. Od 1. října musí prokazovat, kolik CO2 spotřebují svou výrobou, tedy české firmy v České republice, a kolik spotřebuje, pozor, zahraniční dodavatelský průmysl, no a platit z toho daně. Carbon Border Adjustment Mechanism, tak se jmenuje tato noční můra, která přichází do ekonomiky i v České republice. A co nyní teda podniky čeká? Musí se řídit 266 stránkami předpisů Evropské unie a prokázat, kolik CO2 spotřebují nejen sami svojí vlastní výrobou u nás, ale také kolik CO2 spotřebují jejich dodavatelé nebo subdodavatelé ze zahraničí. Prokázat to bude pravděpodobně v mnoha případech extrémně byrokratické úsilí. Někdy to bude dokonce i nemožné. Pro tuzemské podniky, ale zejména i pro podniky v Německu, to znamená obrovskou byrokratickou komplikaci. Přitom právě narůstající byrokracie je spolu s cenami energií jedním ze dvou hlavních důvodů odchodu průmyslu, zejména tedy z Německa, ale i z dalších států členských Evropské unie. A Tichys Einblick, což je jeden server německý, to shrnuje následovně. Evropské podniky tak nyní musí zjišťovat a dokládat, kolik oxidu uhličitého dovezené zboží způsobilo ve vzdálených částech světa. Nejen, a o to tady jde, železo, ocel, cement, hnojiva a elektřina,
ale také některé předcházející a navazující produkty v čisté nebo zpracované formě ze států mimo Evropskou unii musí být od 1. října 2023 vykazovány odděleně na čtvrtletní bázi. Evropská unie svou šíleně přebujelou byrokracií a naprosto iracionálním regulačním šílenstvím podporuje deindustrializaci Německa a velké části Evropy a samozřejmě, že podporuje růst další inflace. Samotná Evropská unie to tak samozřejmě nevidí, protože k tomu vydala úžasný propagandistický video. Je zajímavé, jak málo o této otázce veřejně diskutují mainstreamová média. Konkrétně, jak jsem říkal, vůbec. To je další problém Evropské unie. Zavádí nespočet nařízení obcházející veřejnost, aniž by se o nich občané v jednotlivých členských státech dozvěděli a mohli se k ním vůbec vyjádřit. No ale zpátky k tomu dovozu do Evropské unie. Od 1. října tedy je v platnosti mechanismus úpravy hranic uhlíku. Jedná se o nařízení Evropské unie číslo 2023/956. CBMA je klíčovým prvkem projektu Evropské unie, jak jinak než Fit for 55, což je součástí Green Dealu a týká se velké části německého a evropského průmyslu. Dovoz kovů, jako je hliník, železo a ocel, ale také hnojiv, cementu, elektřiny nebo vodíku do Evropské unie, je tak zatížen poplatkem za CO2. Změna klimatu je globální problém, který potřebuje globální řešení. Vzhledem k tomu, že Evropská unie zvyšuje své vlastní klimatické cíle a mnoho zemí mimo Evropskou unii má méně přísné klimatické politiky, existuje riziko takzvaného úniku uhlíku. To se píše na internetových stránkách Evropské komise. No a ještě tam vychvalujou ten mechanismus pro úpravu hranic emisí uhlíku tím, že je jejich průkopnickým nástrojem pro spravedlivé stanovení ceny uhlíku vypouštěného při výrobě uhlíkově náročného zboží vstupujícího do EU a pro podporu čistší průmyslové výroby ve třetích zemích, jak se v něm uvádí. A postupné zavádění CBAM je v souladu s postupným rušením bezplatných povolenek v rámci systému EU pro obchodování s emisemi ETS na podporu dekarbonizace průmyslu EU. Tudíž, velice jednoduše řečeno, všechno, co se vyrobí v EU a vyprodukuje, vše a všechno, co se do EU doveze, nově podléhá CO2 zdanění. Je to kšeft s emisními povolenkami CO2. Jak jste se závěrem dozvěděli, tak tomu bude podléhat skutečně úplně všechno, žádné výjimky už nebudou. Tady u toho je potřeba si uvědomit, že jakmile se úplně všechno zdaní, touto CO2 vlastně daní, protože to nic jiného není, tak se to odrazí na výdajích daňových poplatníků. A to je jeden z dalších naprosto šílených plánů Evropské unie. My se ještě dostaneme potom k zemědělství, protože to se týká tebe, Jirko. Ale já jsem tuhle zprávu přečetl právě proto, aby si lidi uvědomili, nebo neuvědomili, oni to vědí, ale aby posluchači byli v obraze, jaká je současná situace týkající se právě těchto postupů
Bruselu, protože tam ty hranice únosnosti už překročily mnohokrát a teďkon budeme svědky dalších a dalších, řekněme, progresivních kroků. A já teďkon dám slovo zase tobě, jenom se tě zeptám, v podstatě v tom tvým projektu se nějaký tyhle ty omezení CO2, uhlíky a zdanění a tak zas až tolik týkat nemusí, možná jen okrajově. Stejně tak, jako se tě nemusí týkat v podstatě, právě jak jsem zmiňoval na začátku, nedostatek masa a dalších věcí. Teď si rozebereme ten tvůj plán trošku podrobněji. Já bych teďkon chtěl, aby si komplexně vlastně ten tvůj projekt, který máš už rozpracovaný a v podstatě už zavedený, tak aby si ho teďkon trošku detailnějc popsal a možná by si mohl začít takovejma bodama, čo se to týká, jako je bydlení, obživa, práce, dostupnost a podobně. Tak předávám ti slovo. Děkuju. Tak já ještě poznám k pár k tomu, jak jsi říkal. Určitě. Tak oni dělají reklamu velice jako sofistikovaně pro hlavně hloupí lidi, kteří si říkají, ještě se nic nestalo, tak ono to ještě bude dobrý a to si někdo jenom vymýšlí a k tomu nedojde. A vlastně vytěsňují tu variantu, tu skutečnost, která nastává, a to je vlastně nejhorší, co můžou udělat sami sobě. A proto by jsem jako před vším právě upozornil hlavně, nebo než začnu povídat o nějakých funkcích nějakého sdružování se, tak stejně nejdůležitější je, aby každý člověk opravdu si uvědomil, kam to nějak jde, jako teď hledám slušný slova, aby opravdu to brali vážně a přestali si nahrávat, že tohle to se nám stát nemůže a to nám nemůžou udělat za takovýhle věci. Já jsem si zažil, proto to říkám, každá jako špatná zkušenost nebo těžký nějaký zážitek o tom systému, nějaký se přesvědčení, tak vlastně když to člověk přežije, tak mu to dá spoustu zkušeností. A nutí ho to buď si to hodit na švestce, anebo přemýšlet a říct, hele, oni mě přeci nedostanou, když jako, takhle to nemůže být. Jo. Takže jako makat, ale makat na sobě, na svém svědomí, na své psychice, na své síle jakoby té psychiky, protože to je ten nejdůležitější vlastně článek každého z nás, že když se předtím, jak se říká, nepo, tak se to dá nějakým způsobem řešit. Ale jestliže lidi nebudou přemýšlet, nebudou si to chtít uvědomit, budou si furt chtít ještě užívat a dokud to jde, a pak je mi to jedno a to nikdy jim to jedno nebude. To jsou všechno jenom takové řeči, které jsou hloupý řeči a je to jako hrozný poslouchat od inteligentních, vzdělaných a nebo normálních jako lidí a je to jenom jako nechuť odvaze a řešení zabezpečení se. Já to neberu jako nějakou politickou záležitost, protože teď nerozumím a oni se asi tomu porozumět nedá, ale jde o to, aby lidi opravdu mysleli prakticky a zabezpečili se. Jak se jasně. Jirko, jak se říká, připraveným štěstí přeje a kdo je připraven, není zaskočen. Jinak mně osobně se ta tvoje vize strašně moc jako líbí, takže teď je vlastně teďkom bychom se mohli do toho pustit, do představy vlastně celého toho projektu, ale já ještě než tě pustím ke slovu, tak já ti dám jenom za pravdu v jedné věci,
že skutečně na spoustu lidí už ta dnešní doba doléhá velice drastickým způsobem. Já jsem se asi tak 2 hodiny před vysíláním dozvěděl o člověku, o v podstatě 40-letým muži, táty od 2 malých dětí, jo, že prostě minulej týden z ničeho nic se ve svým domě oběsil. Nikdo to nechápe, nikdo neví, co se stalo s ním, proč, protože tam žádná záminka jako dluhy nebo nějaký nátlak nebo ztráta zaměstnání nebo závislost, alkohol nebo vůbec nic, jo. Oni byli úplně, prostě byl úplně spokojený, všichni byli spokojení. No a nejhorší je, že ho našli teda jako oběšenýho jeho vlastní děti, jo. Takže těm lidem opravdu, já to řeknu opravdu ošklivě, ale některým lidem už opravdu hrabe, jo. Ale to spíš v takovým velice smutným slova smyslu, jo. A je to daný prostě tou dnešní dobou a tou dnešní situací plnou toho negativismu, těch šílených zpráv, i co teda my jako samozřejmě říkáme, ale ono vždycky se dá najít, nebo většinou se dá najít nějaký východisko a já jsem chtěl dneska, aby i posluchači měli třeba nějakou vizi, nebo aby je to nějak podpořilo, takže proto jsem moc rád, že seš právě tady. Tak to jenom teda jsem odbočil a teď už se vrhni na ten tvůj projekt. Já se ještě trošku jako vždycky vrátím, nebo budu povídat možná něco jako všeobecně, ale můžeš. Nebo se k něčemu vracet, ale ono to je důležitý nebo nutný. A jak jsi teď říkal o té psychice, o tom, jak opravdu už pak někomu to jako zkratuje a udělá nějakou v podstatě hloupost, no to, že když má děti, že jo, tak to by měl za každou cenu zkrátka vydržet a bojovat dál. A myslím si, že to je taky tím, že jsme se měli hodně dlouho dobře a ještě se spousta lidí má jako královský, jako super. Ano. To jako, co vidím, to nejsou schopni pochopit a kdyby jsem tady nezažil nějaký věci, které jsem si sám teda nespůsobil, sebe menším svým přičiněním a nezažil nějaký psychopaty a podobný jako zážitky s nima, tak by jsem byl taky zcela určitě spokojený a říkal by jsem, jo, to přeci jako někde se to možná děje, nebo no, někdo to možná vymyslel, někdo možná to bude chtít prosadit, ale teď přeci to není možný takovouhle hloupost. Přece někdo, když už teda vymyslí, tak to musí být kapacita, tak to přece nepustí, ne, ty lidi. Nevím, že to je mýlka, to je obrovská mýlka a ty lidi je opravdu nutný, aby si tohleto uvědomili. Aby si jako vyzkoušeli, nebo to je zase těžký, ale to by jsem jim chtěl třeba nějak poskytnout takovou zkoušku jako nějakých těch krizových situací, protože jsou různý kurzy přežití a podobných věcí, tak by jsem chtěl udělat takový kurz nedostatku jako bez elektřiny a bez toho, to je tady velice snadno proveditelný, takže lidi by jako mohli okusit, jo, o tom, co se povídá a co je taky může velice snadno potkat. A je jenom zázrak, že nás ještě něco takového z části nebo částečně nějaká takováhle příhoda, nějaký blackout nebo delší výpadek proudu, nebo jo, něco takového, že nás nepotkalo. Protože to je opravdu vlastně pro ty lidi, řeknu trošku špatně, protože oni nevěří tomu, že může být hůř. No, furt stále jako si říkají, ne, to se nás netýká, to je ještě daleko. A to je to hrozný, to je na tom to nejhorší. Tady na ten projekt můžu mít vymyšlený, připravený a uskutečňovat, jak chci. Ale když ty ostatní lidi se opravdu jako nekousnou a řeknou, jo, jdeme do toho, máme odvahu, jako, protože to jsou jako změny v osobním životě velký, nebo v tom fungování běžném. To je už třeba fakt změnit, nebo proto to se to musí změnit.
Protože tam jde vlastně o soustředění těch lidí do nějakého místa, ty energie, těch možností a zároveň si pomáhat, jo, to je vlastně hlavní ta myšlenka, jo, na tom není nic jako zázračného, ale tohle to už vymysleli dávno a dřív ty lidi byli velice jako praktický, protože nic jiného nezbývalo, ty, co nebyli praktický a neměli smůlu, tak tady zkrátka nebyli, zkrátka umřeli. Zkrátka dřív tohle to probíhalo úplně normálně, kdy se narodilo 8 dětí a přežilo jich z toho půlka. A podobný takovýhle dramatický, drastický opravdu události v tom životě byly úplně běžný. A v dnešní době si to lidi nechtějí připustit a vůbec si to nepřipouští a myslí si, že se nás to netýká, že se nám to stát nemůže a v podstatě na to nejsou připravení, žijou si ten krásný, poklidný život, dovolený, jo, autička, jo, všechno, kupují si kravinky a potom najednou, když tohle to přijde, tak pic a ze všech těch uvědomělejch nebo v vozovkách uvědomělejch, chytrejch, vzdělanejch, to je úplně jedno, jo, tak jsou pak takhle zoufalí a ani to třeba najevo nedají, protože v dnešní době dávat najevo nějakou slabost, a říkat si o pomoc, tak je vlastně špatně. A jako není to o tom fňukat, ale je to o tom opravdu říct, hele, takováhle skutečnost, tak ji pojďme řešit, nebo pojďte mi pomoct řešit, nebo jo, zkrátka normálně na to vyrazit, to předělat, jako ten problém vyřešit, tak to se taky nenosí. Takže se pak stane to, že opravdu někdo to v sobě chroustá, no až to nepřechroustne, no a najednou si to někde hodí. No to a to je právě, ano, to je právě to, asi, nebo ne asi, ale to je právě to, o čem, o tom případu smutným, o kterým já jsem mluvil. Já vím ještě o dalších, ale to není tématem dnešního vysílání. Jirko, ty jsi se inspiroval tím svým projektem u svých předků, takže ty vlastně to máš, jak se říká, z první ruky. A já bych sem tě teda teďkom poprosil, aby si našim posluchačům, který naštěstí vědí, o co se jedná a mají ten přehled, tak aby si jim ten tvůj projekt teďkon představil. Dobře, tak jedná se o, zkráceně, nebo na začátek, na úvod, jedná se o projekt nebo o zkrátka činnost spojování lidí, ale opravdický spojování, protože oni o tom mluví i ostatní, nějaký rádoby takhle jako lidi, co to chtějí předělat nebo co chtějí, aby to tady fungovalo líp, ale ono těch úrovní, jakoby, nebo ty úrovně intenzity je několik. Samozřejmě si může někdo založit nějaké sdružení nebo jako sdružování se do toho družstva nebo nějaký kibuc a takovýhle různý ty, tak si to můžou zařídit, ale když je to třeba na úrovni toho, že mají společný obchod a třeba s potravinama a potravinovou banku a teď si to tam nějak mění a tyhle ty věci, tak je to určitě dobře. Jo? Všechny tyhle ty věci jsou dobře. Každej krok tímhle směrem je hrozně důležitý a je dobře. Ale já si myslím, že na to, co opravdu přichází a to, co jsem slyšel jako právě od toho hlavně dědy, tak my se nejsme schopni představit a už jsme to i třeba zapomněli, to, co nám takhle říkali a mě to teda opakovali, tak nechci říct teda, že mi opakovali jenom tyhle ty negativní věci, já jsem se s dědou spoustu nasmál a jako byl to super veselý člověk, protože ono v té době právě, když zažívali ty těžké chvíle, tak se taky i bavili a bavili se jako upřímně, veselé, osobně. A to jsou všechno věci, které nám hrozně chybí. A tohle to by mělo právě patřit do toho združování, do toho družstva právě taky. Takže to musí být upřímně, skutečně
osobně a na základě jako nějakých předem vyřčených nějakých svých cílů, které zapadají do pravidel, tak na základě tohohle fungovat. Ano. To si myslím, jako, může to být nápad, nebo je to nápad určitě suprovej a určitě nám nezbyde nic jiného, než pak, až nás tomu budou nutit do nějakého sdílení jako násilně, nebo zkrátka nám nic jiného zbyde, jo, tak už bude pozdě. A takhle jako se můžeme vlastně združit dobrovolně a tak nějak fungovat paralelně a nějak si ty pravidla trošku uspůsobovat sami sobě, tak aby trošku nebo co nejvíc vyhovovali a nebyli jako nějakým rozporu velkým s tím okolo nás, aby spíš jako předbíhali ty negativní věci a byli schopní právě ty členy zabezpečit. A to je hrozně důležitý, jenomže proto každý musí udělat změnu v tom svém fungování. A to je největší kámen úrazu, jinak to všechno ostatní, co tady budu jmenovat, tak je normálně uskutečnitelný, ale lidi jsou hrozně sobecký, hrozně individualistický, hrozně spotřební a poměřujou se, kdo jaký má auto a takovýhle ptákoviny, který ve finále, když si zažijou opravdu nějaký pekelný okamžik nebo okamžiky nebo události, tak pak přijdou na to, že to vlastně vůbec nemá smysl. A že jsou důležitý vztahy, přátelé, kamarádi, na který se můžou spolehnout a s kterými si můžou v různých věcech pomoct, vyhovět, doplnit se a stejně taky jako ve vztazích osobních v soukromí, aby každý měl tu svoji roli a byl za ní rád, že ji má, že tu možnost má, že ta příroda nám jí dala, že jako každý jsme jiný a že můžeme být opravdu rádi za to, co nám ta příroda nadělila a že to do sebe pasuje a že to je příjemný nejenom, ale že to tak je dobře, že to tak je správně a nevymýšlet hlouposti, protože ty teďko vidíme na každém rohu. A Jirko, já se omlouvám, že tě přerušuju, ale já bych tě poprosil, protože nám utíká čas a já bych tě poprosil, aby si našim posluchačům ten projekt představil jako vysloveně už fakticky. Takže jde o to, aby se lidi soustředili co nejvíc vlastně na jednom místě. Takže jde o bydlení, to znamená, že nebo takhle, družstvo má několik funkcí. Má sociální, ekonomickou, spoustu zkrátka funkcí. To je třeba si naštudovat a lidi jako se pak můžou vlastně o tom víc dozvědět a víc to pochopit, protože je to opravdu široký pole možností. Takže soustředění opravdu na jednom místě. Takže nejlepší je, aby ty lidi tam bydleli. Aby ty členové takhle třeba, jak povídám, uvědomělí, nebo kterým to došlo, co se děje, nebo co se bude dít a jak asi to řešit, tak abych řekl, ale tak musíme jako jít opravdu dohromady, protože taky třeba nebudeme mít tu možnost spolu komunikovat, jako máme teď. Jako se to i dělo, že jo? A nebudeme se moc setkávat. Takže aby tuhle tu záležitost, co nejlíp zaopatřili tím, že se vlastně jako se stěhujou do nějakého jednoho areálu, jo? Kde každý má samozřejmě svý soukromí, má tam svý věci, jako byt a možná i víc, nebo určitě víc by to mělo být, měl by to být zase přínos, takže by to mělo být víc než třeba v bytě nebo v nějakém rodinném domečku, kde mají okolo 6 arů a tím to zvadlo a okolo sousedy, který si nemůžou vybírat. Když to v tom družstvu je supravý to, že na základě těch stanov si opravdu tam můžete ty sousedy, dá se říct, vybírat. Takže bydlení. Pak by to mělo být o tom se stále
jako podporovat. Jeden je pekář, druhý je třeba automechanik, takže ta možnost v tom místě i podnikat, jo? Což je taky hrozně důležitý, protože se odbourají přejezdy, časy s tím ztracený a zároveň si ty služby poskytnou navzájem. Tak musí to být ekonomicky, je to ekonomicky výhodný. A v dnešní době, nebo v té nadcházející, tak ty náklady se budou zvyšovat a třeba nám budou zakazovat auta nebo něco, tak můžou mít nebo budou mít společný třeba to vozidlo a nemusí teda každý vynakládat na to sám moc prostředků a takhle se vlastně přizpůsobují, protože řeknu 10 rodin třeba příklad, tak to může vyhovovat, že nejezdí po každej, nejedou najednou všichni, že jo. Ale to může být taky, nebo mělo by to být taky ve věcech, jako je vybavení, nebo i jako takový to okolo domu, co někdo má sekačku, soused má druhou, teď si závidí, nebo si přejou, tak proč jako takovýhle hlouposti ty dospělí lidi dělají, když můžou a stačí jim ta jedna. Ne? Takže to by měla být v tom místě právě tato výhoda toho menšího jako zatížení na každýho vlastně z nich. Pak se to má hlavně týkat energetické soběstačnosti, kdy tak. Je to vlastně to samé. Ano. Kdy, no, na to jsem se tě právě chtěl zeptat, protože tady největším problémem budou samozřejmě ceny energií, ty polezou nahoru, to je jasný, poněvadž ono nekončí to zastropování, jakože, ale nabalej se k němu další a další ty poplatky nebo ty ceny budou prostě z různých důvodů vyšší. Mimochodem v Německu, tak tam už to pociťují teďkon, tam opět zdražily energie, takže je jen otázkou několika málo týdnů, bych si troufal odhadnout, než se to přelije opět k nám. Takže já bych se právě chtěl zastavit teď u té soběstačnosti jak energetický, tak ale i potravinový, například v souvislosti s tím masem. Protože to maso, to opravdu, oni to myslí smrtelně vážně. My si když tak v druhé části pořadu to rozebereme trošku víc, ale mě teďkon zajímá ta energetická část, protože jedna z nejvyšších položek, kterou vlastně každý bude platit měsíčně a odrazí se to na jeho financích, tak jsou náklady a budou náklady na energie v Německu, a samozřejmě s tím i spojené náklady na vytápění. A v Německu, už jsme to říkali před pár týdny, teď tam nedávno vstoupil v platnost ten zákon o vytápění Heizungsgesetz, takže tam spočítali odborníci, že dopad na domácnost, a teď dobře poslouchejte, dopad na domácnost v průměru bude takový, že každá domácnost bude za topení platit 200 euro měsíčně. To je 5000 korun. Jo, to není, to už jsme v podstatě v číslech, které jsou naprosto enormní. A proto mě zajímá ta energetická soběstačnost, protože ty náklady na energie budou jednou, nebo oni už jsou dneska, ale to se samozřejmě nezastavilo, to poletí, víš, tak budou další spoložek, který enormně zatíží každého občana. Tak jestli můžeš tohleto rozebrat trošku víc.
No, tahle ta energetická soběstačnost, to je vlastně jedna z nejdůležitějších věcí, protože tam jde o teplo domova, že jo? Takže když bude zima nebo to bude drahý, no tak lidi končí, že jo? To je v háji. No takže vlastně i takhle jako ta skupina může vytvořit mnohem snáž nějaký opatření a vybavit se tím nejvhodnějším systémem, který zvolí, protože se to volí družstvu demokraticky, takže na základě nějakých informací, nejlíp samozřejmě odborných, tak si to odhlasujou a takový, jaký si to odhlasujou, takový to budou mít. A když tam budou lidi uvědomělí a který myslí dopředu, tak předpokládám, že nebudou volit nějakou hloupost. Ale nejlepší je vždycky kombinace několika těch variant a možností těch systémů nebo technologií, které v dnešní době existují, anebo se i objevují nový. No a vždycky je to o životním prostoru, který vlastně životní prostor jako plocha, pozemky, zemědělské pozemky, k tomu navazující nějaké remízky a les a takové věci, tak nám umožňují právě tuhletu soběstačnost energetickou jako praktikovat co nejsnáš. A proto by to mělo být to soustředění na nějaké vodní místo. Něco jako, je to těžké, jako, aby si to lidi představili, jo, ale něco jako statek, ale ne vyloženě statek, jo, protože lidi všichni určitě na statku žít nechtějí, ani jako to není smyslem, když mají nějaký profese, které vlastně jsou tomu hrozně vzdálený. Ale mělo by to být takový univerzální místo, vlastně, kde je i obsahem právě takovýhle jako plochy a tyhle ty možnosti. Protože to je opravdu nejdůležitější. A když má někdo domeček, tak jako je to všechno dobře, do teďka to bylo dobrý, bylo to paráda, ale v podstatě v budoucnu to bude tak neúnosný, tak tvrdý pro ty lidi, že budou asi končit na těch švestkách častěji. A tak to je, takhle jako logicky, matematicky, když si to každý spočte, tak jo, tak to jinak dopadnout nemůže, a proto je třeba se jako podporovat navzájem, doplňovat a nedělat hlouposti tím, že každý vynakládá, jak jsem říkal, třeba je to jako detail nebo hloupost, když jsem mluvil o nějaké sekačce, ale to je jako ten princip, jenom vyjádření toho principu, tak proč musí každý mít za sekačku, když stačí pro tu komunitu nebo pro to družstvo třeba jedna. No, a tím vlastně, co ušetří, můžou dodat zase do nějaké technologie, která jim vlastně poskytne lepší tu energetickou soběstačnost. Ty tam máš výhodu v tom, že vlastně to okolní prostředí ti tam, to je důležitý taky říct, umožňuje získávat tu energii relativně snadno. Já nebudu zabíhat do detailů, protože by to mohlo mohl by toho někdo zneužít, ale nemá co, není nic jako špatně jako dělanýho. No to ne, takhle já to nemyslím, ale kdybych řekl přesně jako o co se jedná a tak, tak by mohl někdo pátrat o tom, kde, co, jak a tak dále. Každopádně, ale ty možnosti jsou, jejich několik a je to v podstatě opravdu velice, řekněme, jako v takové lokalitě, kde ta energie je téměř, dalo by se říct, zadarmo a jednoduše získatelná. Tak a to je právě to gro vlastně tohodleto, nebo jedno z těch zásadních věcí tohodletoho tvýho projektu. Lokace, no, když to řekneme jako zkráceně. Ano. Lokace, vždycky ten výběr toho místa, nebo já zatím mluvím jako všeobecně, když si to budou chtít lidi někde udělat, tak jako beze všeho,
ale třeba tady je to připravený. A opravdu, když se to promyslí, tak nejdůležitější je ta lokace a to přesvědčení těch lidí. To je to nejdůležitější. Takže to jsme povídali o té energetické soběstačnosti, jestli to teda trošku stačí, tak bych sem přešel do té potravinové, která je vlastně podobná. Já bych si tu potravinovou nechal na druhou část vysílání. Já bych se tě chtěl teďkon zeptat ještě na pár jiných věcí, které se tohohle z toho projektu týkají. Protože, aby jsme to teda shrnuli, tak bylo by to bydlení, kde by teda, nebo jde o bydlení, kde má teda člověk samozřejmě ten svůj vlastní prostor na bydlení a tak dále. Je tam tedy i ta možnost vlastně podnikat. A co jsem se tě chtěl zeptat, tak jsou lidi, kteří mají ale třeba i svoje zaměstnání, takže ti by normálně, že jo, pokračovali v tom svém zaměstnání. Pak jsou lidi, nebo je ten projekt koncipovaný tak, že by ti lidé, řekněme, i v rámci teda tohodle z toho družstva nějakým způsobem získali zaměstnání nebo přešli. Je to koncipovaný a připravený tak, že to družstvo musí poskytovat těm členům to společenství, protože družstvo se lidem fakt nelíbí a zatím nikdo nevymyslel nic jiného, kdyby jsme mohli dát anketu nebo nějaký soutěž o to, kdo vymyslí lepší název. Ale zatím to nikdo nevymyslel, tak klidně můžou posluchači a musí to poskytovat těm členům právě jistotu toho zaměstnání, protože teď se můžou dít takové věci, takové turbulence, že lidi o ty zaměstnání budou přicházet. A to je katastrofa, že jo, do finančního rozpočtu rodin a jednotlivců, tak je to konečná. A když nebude kde jinde se uchytit, tak to bude hrozný. A právě tohle je jedna z dalších funkcí nebo jistot, který musí to společenství zajišťovat. A proto by to mělo být ta lokace, jako třeba tady vytvářená, tak s těma možnostma vícero profesí uplatnění tady těch svých služeb a ty své práce. Jo. Nejenom jako pro ty členy samozřejmě, protože to by se neuživili, i když je důležitý takový ten uzavřený okruh vlastně točení těch financí nebo nějakých prostředků nebo hodnot, řekněme spíš hodnot jakoby v tom kruhu těch blízkých nebo spřátelených, ale samozřejmě tam musí být i obchod nebo výměna s tím prostředím. A to souvisí s tou lokací a s těma profesema, který tam budou mít možnost nebo můžou tady mít možnost toho svého provozu. Dobře, nám se teďkon nachýlila 20. hodina. My si, Jirko, uděláme, tak jak jsme zvyklí, 15-minutovou přestávku. Potom se dostaneme ještě k tomu zemědělství. Ale než půjdeme na přestávku, tak jenom dvě poznámky k tomu, co ty říkáš. Například Vietnamci, proč oni prosperují a proč oni mají ty svoje obchůdky a obchody, kdy si člověk říká na jednu stranu, jak oni to tady můžou utáhnout, lec kde mají zboží levnější ještě než v supermarketech. A ta odpověď je jednoduchá. Oni nefungují samostatně. Oni fungují jako obrovská propojená síť, kdy jeden podporuje toho druhýho, ten druhý podporuje toho třetího a ten třetí podporuje zase toho prvního. Takže takhle to mezi nima funguje. Proto oni jsou úspěšní. Jo, v tom vlastně
co, co dělají. Takže to je první poznámka, kterou jsem chtěl k tomu říct. A ta druhá poznámka, tak ono pro spoustu lidí dneska to může znít vlastně jako nějak, jako možná i trošku utopisticky, ale my tady už několik takových různých modelů fungování, máme. Naši posluchači třeba znají vysílání z biskupy Metodiem a Timotejem z byzantského patriarchátu a vlastně to jsou, sice ano, je to, řekněme, církevní náboženská skupina, která žije i trošku jiným způsobem života, ale oni jsou taktéž soběstační. Oni mají propojení s vnějším světem, ale oni si vystačí a oni žijou vlastně, taky by se to dalo nazvat takový, jako kdyby družstvo. Jo, já se jich samozřejmě nechci dotknout, ale říkám, tam je to trošku něco jiného, protože u nich samozřejmě hraje tam ještě roli to propojení náboženský a tyhle věci s tím spojený. Nicméně takovýhle fungování komunitní tak funguje i v Americe, fungovalo i za první republiky, i před první republikou a ti lidé v tomhle tom našli vždycky určitý východisko. A je to jedna z možností, jak se tedy tomuhle tomu novému řádu, řekněme, přizpůsobit. Nemusí to být asi pro každýho, ono to ani není pro každýho, ale je to jedna z možností, jak z toho ven. Takže my si teď dáme na čtvrt hodiny pár pěkných písniček a vážení a milí posluchači, můžete pokládat Jirkovi i dotazy, ale dnes ne přes telefon, pouze přes webový formulář na adrese www.radio.geopolitan.net radio.geopolitan.net a my vám na ty zprávy rádi odpovíme, protože telefon nám bohužel tu SIM kartu odpojili. Takže Jirko, ve čtvrt na devět se budu těšit s tebou i s posluchači naslyšenou. Výborně. Tak děkuju a zatím naslyšenou. Tak. Jinak, Jirko, prosím tě, neodpojuj se mi ze Skypeu, ano? Zůstaň připojený. Mhm. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia, i když tento pořad je trošičku netradiční, ale jak se říká, změna je život. Vítám i mojeho hosta Jirku. Jirko, ahoj, slyšíme se? Ano, jsem jedno ucho. Tak, já tu mám ve vysílání velmi často hosty se jménem Jirka. tak je to takový zajímavý. Ale my jsme se tedy bavili o tom tvým projektu, já to nazvu projekt soběstačnosti, ale ne tedy podle not Světového ekonomického fóra, ani ne podle not Bruselu, tak jak si to představují, nýbrž podle takzvaného selského zdravého rozumu. Než se pustíme do další diskuze, tak já jenom upozorním naše posluchače, že nám bohužel nefunguje náš studiový telefon, ale funguje nám pro komunikaci s vámi, s posluchači, náš webový formulář, který najdete na stránce www.radio.geopolitan.net. Takže radio.geopolitan.net. My jsme ještě funkčnost pro jistotu vlastně, když byla přestávka, vyzkoušeli, funguje nám skvěle, takže
ten formulář, napište tam svůj dotaz nebo svoji připomínku. Určitě budeme rádi i za vaše návrhy a nápady, které nám pošlete. Takže se neostýchejte, využijte ho a napište nám určitě do studia. A my se teďkon dostaneme k tomu tématu, o kterém jsme vlastně ještě nemluvili, a to je to zemědělství. Protože určitě každý z vás slyšel před několika měsíci takové ty hlášky typu krávy moc prdí, tak je musíme zlikvidovat. Většina lidí, nebo hodně lidí se tomu smálo, hodně lidí z toho mělo srandu a tato sranda se stává velmi rychle, bohužel, hořkou realitou a vede k tomu, že nám zde způsobí Evropská unie další krizi, a to krizi nedostatku masa. Respektive já jsem už před rokem upozorňoval na to, že nás čekají ještě dvě uměle vyvolané krize, a to krize potravinová a krize vody. Obě dvě tyto složky nezbytné k životu a k fungování vůbec člověka jako takového jsou v tom projektu, který tady Jirka představuje, zahrnuty a není s nimi problém, i když, Jirko, se tě taky budu dotazovat na věci, jak jsi připraven na různé překážky, které budou samozřejmě klást občanům byrokrati z Bruselu přes naše politické loutky občanům. Tak, ale než se k tomu dostanem, tak mi dovolte jednu zprávu, protože to je další, řekněme, podpásovka nebo další byrokratický horor, který teď přišel z Bruselu a týká se právě zemědělství a právě produkce masa. Obchodování s emisemi ohrožuje zemědělství Evropské unie. Obchodování s emisními povolenkami v zemědělství má v Bruselu bohužel širokou politickou podporu, a to pro takzvanou ochranu klimatu před řadou plynů. Poslanci Evropského parlamentu považují chov hospodářských zvířat, a to je naprosto šokující, za obzvláště škodlivý. Evropská unie hledá nové způsoby, jak omezit emise plynů ze zemědělství. Ustanovení společné zemědělské politiky se zkratkou SZP v tomto ohledu přinesla jen málo změn. V současné době se diskutuje o zavedení systému obchodování s emisními povolenkami určenými speciálně pro zemědělství. V rámci tohoto systému by zemědělské podniky získaly kvótu emisních kreditů, s nimiž by mohly mezi sebou obchodovat. Tím by se podle europoslanců vyplatila opatření ke snížení emisí, jako je například omezení chovu hospodářských zvířat. Původní systém Evropské unie obchodování s emisními povolenkami, zavedený v roce 2005, podle bruselských byrokratů údajně pomohl snížit emise CO2, a to z výroby elektřiny a letecké dopravy v rámci Evropské unie. Druhý systém obchodování s emisními povolenkami pro budovy, silniční dopravu a další odvětví byl schválen letos. To se bavíme o tom, například o tom německém Heizungsgesetz a o té euronormě E7.
a vstoupí v platnost v roce 2027. V Německu, jak jsem říkal, byl tedy přijat nedávno zákon o vytápění, který zdraží občanům bydlení v průměru o zhruba 200 eur měsíčně, tedy 5000 korun měsíčně. Nyní má být zaveden třetí odpovídající systém obchodování s emisními povolenkami i pro zemědělství. Vyskytují se však potíže. A tam budou směrovat, Jirko, na tebe moje otázky. V zemědělství chce totiž Evropská unie regulovat nejen emise CO2, ale také metanu a oxidů dusíku, které prý mají podle europoslanců taktéž škodlivý vliv na klima. Navíc decentralizovaný charakter tohoto odvětví stěžuje kontrolu a monitorování. Tady mají na mysli i to, jakým způsobem budou monitorovat, jak která kráva anebo jak který prase prdí a kolik toho metanu do toho ovzduší vypustí. Mimo jiné tedy. Oni samozřejmě do toho monitorování, to bys mohl vysvětlit, Jirko, možná potom líp ty, spadá i, když že jo, po těch krávách je ten hnůj, tak se z toho taky uvolňují určitý plyny a tak dále, který jsou tedy pro klima údajně škodlivé, protože o tom rozhodli europoslanci. Brusel si je vědom obtížnosti zakotvení systému obchodování s emisními povolenkami pro zemědělství v právních předpisech Evropské unie. Důvodem je rostoucí odpor obyvatelstva vůči klimatické politice. Týká se to zejména zemědělců, kteří jsou nejen připraveni vyjít do ulic v boji za přežití svých zemědělských statků, ale kteří mají také vliv na politiku Evropské unie. V březnu došlo v Nizozemsku k politickému zemětřesení, kdy občané uštědřili politickému establishmentu a jeho klimatickému programu tvrdou lekci. Drtivým vítězem voleb se stala tehdy strana Boerburger Beweging, což je hnutí zemědělců a občanů. Hlavním tématem těchto voleb byly ohlášené drastické ekologické požadavky Evropské unie na zemědělství. Určitě si pamatujete na ty volby v Holandsku, kdy měly se vybít až 2/3 vlastně dobytka v Holandsku. Takže tohleto se Holanďanům samozřejmě nelíbilo, protože oni mají i mimo jiné docela dost velké příjmy z toho zemědělství, tudíž tam si lidé zvolili stranu politickou, která tomuto zabránila. Tak, Jirko, jednou z věcí, kterou ten tvůj projekt poskytuje, tak je i tedy ta potravinová soběstačnost a já můžu asi určitě i prozradit, že samozřejmě v tom prostoru, který k tomu máš vyhrazený, tak se nacházejí už hospodářská zvířata. Jak ty jsi připraven na tyto nové eurounijní byrokratické nesmysly, které se v podstatě na nás řítí. Jakým způsobem se tomuhle tomu z tvý praxe a pohledu dá vůbec vyhnout? No, tak abych pravdu řekl, tak to jsou pecky, které člověk aby schroustal, tak to je opravdu náročné. Ale ještě jsem chtěl říct tomu, proč oni to vlastně na nás tohle praktikujou, nebo chtějí praktikovat. A to je otázka, kterou jsem si pokládal, a bylo mi to furt divný, proč někdo takhle smýšlí, proč někdo vymýšlí takovýhle hlouposti a co mu to jako přinese. Vždycky ten základ, ta myšlenka, odkud pochází a co to má přinést komu. A teďkon měl na nějaké besedě promlouval tam jeden borec a opravdu to je kapacita
a přeju to, nebo doporučuju to všem vyslechnout, protože se jim rozsvítí konečně. Mně se rozsvítilo, tak se možná hloupej, blbej, to je jedno, ale mně se teda fakt rozsvítilo, protože tam inženýr Petr Blahinka, pán ze ZD Slušovice, takže opravdu tam, kde to fungovalo a funguje, oni už se nemenou Slušovice, ale neusují ZD, jsou něco jiného. Ale je to kapacita furt stejná. Zažil tam různý návštěvy ze zahraničí. Ta americká je prej nějak pak zlikvidovala až, nebo na základě tý. Takže jako jsou a byli určitě jako schopní co nabídnout a jak se říká, měli počepicí. A ten tam povídal, tenhle ten pan inženýr Blahinka, že jsou vlastně dva systémy jako na světě, nebo dvě skupiny moci. A jedna je ta dolarová část. No a to, jak víme, tak ten dolar jde do háje, že jo? Ten je v háji, ten je v háji. Oni, aby právě něčím to nahradili, protože je pak ta druhá skupina toho BRICSu, který jim na to pošlou a chtějí to dělat jinak. Na mě není, aby jsem to hodnotil, ale tohle, to, co vymýšlí ta dolarová skupina, taky jsou vyloženě tyhle ty hlouposti. A oni je vymýšlí proto, aby vlastně ten dolar, tu směnu těch všech hodnot, vlastně umožnili přes tyhle typu, přes ty povolenky emisní a tím vlastně nahradili ten dolar. Takže takovejhle fígl v tom je a vlastně je to pak jednoduchý, že člověk chápe, proč se to sem prosazuje a do všeho, protože vlastně jde o tohle nahradit ten dolar tímhle. Takže obrovský vlastně jakoby objev pro mě teda aspoň. Jo. Myslím si, že ostatní to si uvědomí taky. Ale jo, proč se to děje? Proč takovýhle hlouposti? Takže jde jenom o to, aby si zase někdo nahrabal. Tak proto vymýšlí takovýhle hlouposti. Tak, no a ten druhý důvod je ten, že tyhle vlastně, ona to řekla už i Ursula von der Leyen, když nastupovala do své funkce, co by předsedkyně Evropské komise. Ona řekla na svém úplně prvním projevu, protože já to sleduju takovýhle události a pamatuju si to, tak řekla, že Evropa bude pod jejím vedením vlastně na prvním místě v té klimatické politice a v dosažení té klimatické neutrality. A že to bude, a že Evropská unie bude forerunner. To znamená, že jako v tom běhu poběží na prvním místě a bude všem ukazovat, jak se to má dělat. Bohužel, Evropská unie je jediná na světě, která takovouhle politiku Green Dealu vede. Jediná na světě. Nikde na světě se tímto způsobem politika, řekněme, ta klimatická, která je stejně celá nesmysl, ale v Evropské unii opravdu jako na jediném místě na planetě se prosazuje takto drastickými způsoby. A jde nejenom o to, o čem mluvíš ty, ale jde i o to, že Evropa je jeden z nejbohatších kontinentů na světě. Je tu obrovská koncentrace kapitálu. A o tento kapitál mají enormní zájem právě zahraniční struktury, když to tak řeknu, kterým se zrovna nedaří. Jo? Nemusím to rozebírat, všichni víme, o kom mluvíme. Kor, když teďkon prasknul nedávno v Německu ten obrovský skandál napojení BlackRocku, Vanguardu a dalších přes neziskový organizace
na ministerstvo hospodářství, kde se zjistilo, že neziskové organizace, které jsou přímo kontrolovány právě BlackRockem, tak píší a předepisují nejen tu německou hospodářskou politiku, ale a zejména tu klimatickou, ale oni to dělají i vlastně v rámci Evropské unie. Takže spolupracují nebo jsou napojeni i na Evropskou komisi a tak dále. V Německu to byla ta neziskovka Energiewende a o tom jsme se tady bavili a řešili jsme to. Takže tady jde o to nás, prostě aby to pochopil každý, vodrbat, vožebračit, okrást a pak potom nás jakože zachránit. Ale samozřejmě ne zadarmo. Takže to je ve stručnosti to, o co tady celou dobu samozřejmě jde. Proto ta deindustrializace, tedy likvidování průmyslu, ten náš už je zlikvidovaný, ale teď se to týká hlavně Německa, na který jsme navázaný. Proto tyhle ty předpisy, daně a vlastně vytahávání, omezování lidí na jejich životech, svobodách, právech a proto tyhle ty předpisy byrokratický, aby lidi jenom platili a platili. Takže to jsem jenom odbočil. Já se vrátím zpátky k té svojí původní otázce. V tom článku, který jsem četl, tak zaznělo, že obrana předtím je. Zaprvé je možnost využít toho, že není možné ty emise v tom zemědělství tak snadno kontrolovat. Ono to je to v podstatě nemožné. A za druhé je ta cesta odporu, o které jsem se zmínil na závěr tohoto článku. A moje otázka je na tebe, Jirko, jednoduchá. Když skloubíš tyhle ty dvě možnosti do sebe, seš přesvědčený o tom, že jsi schopnej tomuhle tomu náporu bruselskému aparátu v této tý otázce čelit? Já bych s tím neměl problém. Tak otázka to je jednoduchá, odpověď je složitá. Určitě řešení jsou podle toho, jak je uchopíme. To, co oni vymýšlí, tak je neskutečná hloupost. A vymýšlí to za neskutečný prachy, který my si nedokážeme představit. Proto oni to jako vymýšlí, oni to spíš teda přebírají. A nám nezbývá nic jiného, než jako chvíli přemýšlet, nějak se zaopatřit a chovat to dál, zvířata a využívat je a být k sobě hlavně sousedé jako lidský, protože tam to spíš bude o udávání, o tom, kdo bude důležitější a lepší pro nějakého úředníka, jako to bylo za protektorátu a to mi právě vyprávěl děda. Takže to si myslím, že oni nejsou schopní změřit, ale jsou schopní si vymyslet anebo na to mít právě takovýhle ochotný dobráky v uvozovkách. A to je to nejhorší, že jo, co u nás taky jako v národě docela dobře funguje, bohužel. Takže to spíš vidím jako hrozbu v tomhle. A no a pak už je ještě ta věc, že opravdu začneme třeba se tak nějak projevovat podobně jako ty zemědělci ve Francii a v Holandsku, a v jiných státech, protože jako to, co tady je, tak je takový jako přizdí něco, že jo. A když lidi nebudou mít co jíst, no tak budou taky naštvaný, že jo. Ale aby byli naštvaný na ty správný a ne naštvaný na zemědělce a nešli pak za nima jim to vzít, to by bylo špatně. Je třeba opravdu, aby lidi si uvědomovali, odkud tohleto pramení,
tenhle, ta chytrost, tyhle ty vynálezy, a aby šli opravdu to řešit tam, kde to vzniká, a ne mezi sebou, protože to se jim hodí, aby se lidi mezi sebou udávali, aby mezi sebou se hádali, aby si záviděli. No a to se jim docela daří, protože za tu dobu, teď posledních třeba 10 let, tak jakoby ta agresivita, ta neochota naslouchat, domlouvat se, řešit domluvou normální, logickou, slušnou nějaký problémy, neschody, tak narůstá jako agresivita, narůstá neochota, jo, lidi jsou nervózní, lidi se sortírujou do nějakých maloměšťáků, skupin a do špinavých vlastně zemědělců a do úředníků a teď mezi sebou tak nějak se přetahujou, vytahujou, přitom všichni máme spoustu věcí stejných. Ano. Stejně i skončíme. Takže, jak se říká, zvolím něčím někam. A tohle to ty lidi dřív věděli. Jo? Tyhle ty, to není jako žádný moudro, nebo to možná moudro je, ale je to taková normální věc, přirozená. A to jsme ztratili a lidi to jako nějak se moc nevrací k tomu. No. Takže to je třeba ta první věc, opravdu si uvědomit, o čem to je a jak se chovat v sobě navzájem, o těch vztazích, a pak teprve dělat tyhle ty praktické věci, které tady po mně asi nejvíc chcete slyšet, ale v podstatě jsou detail. To je detail, jo? Protože když jako něco je třeba vyřešit prakticky, tak když si sednou dva rozumní lidi, tak na to přijdou, jak to udělat nejlíp. Jo, ale když si nesednou a nebudou chtít se o tom bavit, budou se jako přijít a povyšovat jeden na druhý, tak můžou být chytrý, no, můžou mít na to x titulů a jen toho ubydat. Takže asi takhle. No. Nevím, jestli jsem na to odpověděl správně nebo vyčerpávajícím způsobem, ale jako jak se na to opatřit zrovna na tyhle ty vynálezy, tak tím, že to budu dělat dál, protože ani jinak to dělat nejde, to jinak končí. To všechna sranda opravdu končí, to je potom stav, že není co, jak se říká, do huby. Může opravdu přijít a až to přijde, tak už bude sakra pozdě. A to je zase jako apel na to lidské uvažování dopředu a uvědomování si těch věcí, že se nás to opravdu může začít týkat a že třeba si vážit práce každého člověka, který vytváří nějaké hodnoty nebo je nějakým způsobem zachraňuje, pečuje o ně nebo poskytuje druhým samozřejmě. Třeba to tady není, to tady není tohle. Já jsem pracoval teda, jestli můžu ještě vstupku. Určitě. Pracoval jsem kdysi v Německu, už je hrozně dávno. Ale jako oni tam nejsou nějaký zázraci, nebo lepší než my, nebo no, my bychom jenom, je to o tom vedení, jako o tom uplatnění těch možností, těch pracovitých rukou, těch věcí, a to tady právě vedou, tak jak asi to je. A tam se mi nejvíc líbilo to, že i uklizečka nebo nějaký pomocný pracovník na stavbě, tak když tu práci vykonává, oni se tam opravdu tak, dřív to tam bylo, tak za mě, tak se jí snažili všichni vykonávat zodpovědně a poctivě a pořádně. Tak je v tom vlastně řetězci těch činností, tak je vážený, protože se ty ostatní na něj můžou zodpovědně spolehnout. A ne, jako je to tady, jenom vlastně o prachách. Potom je to i o nějaké hrdosti na to řemeslo, na tu práci, kterou dělám. A to by si měli lidi tady začít uvědomovat, nebo už dávno by si to měli uvědomit. To tady bylo přetržené tím focíkem. A to je jedna taky z věcí, která je tady nepochopená, že to není o tom, v jakém autě sedím, ale jaký jsem člověk, jako řemeslník třeba, nebo charakterově, nebo něco takového. Tady přijdete do krámu, pozdravíte a oni ostatní lidi nezapučí, neodpoví.
tam bylo běžný, aspoň teda za mě, u těch bavoráků, tak bylo běžný, že Morgan, a bylo to slyšet na celou stavbu. A podle toho si myslím, že taky jako je tam ta mentalita v těch lidech. Hmm. Já to, to se tady ztratilo, to není jako, že by my jsme to neměli. Děda mi to vyprávěl, že to byla běžná věc, jo? Podání ruky, bylo podání ruky, a to platilo, to bylo jako podpis, jako smlouva. Hmm. A když ty lidi tohle to nedodrželi, tak v té, jak bych to řekl, sociální rozdělení z té společnosti, tak klesali anebo stoupali podle toho, jak byl vlastně jako spolehlivý. No. A to tady není, teď je to o jednom náboženství, a to je o prachách. Hmm. Ale ty si nikam do hrobu nevememe a jako před tady letím nás nezachrání. Hmm. Stejně tak... je to... Lidi budou teďkon hodně přicházet o peníze a o majetky, protože ten plán je vlastně Evropskou komisí nastíněný na několik let dopředu, do roku 2050. Já jsem tady zmiňoval rok 2027, kdy vstupují tedy v platnost ty, ta Euro 7 a tyhle ty různý další předpisy v rámci Green Dealu nebo Fit for 55. Potom tady máme od vlastně od teďka, od toho 1. října, už tady máme v platnosti ty šílenosti, o kterých jsme se bavili na začátku tohohle z toho našeho vysílání, tedy ten mechanismus úpravy hranic uhlíku, kdy teda se to týká těch přirážek, těch daní, CO2 daní na jak dovoz, tak vývoz, jak na domácí produkci, tak dovezené zboží nebo suroviny a podobně. Což všecko samozřejmě bude jenom dál a dál prodražovat a jako vyhlídka toho, že by nám tady začaly stoupat reálné mzdy nebo by se začala snižovat inflace, tak jsou v nedohlednu. Spíše naopak. Jo? To je bohužel realita, to není žádný strašení, to je realita. A ne, bohužel, ne každý si může dovolit například solární panely, který, i když na to dostane, řekněme, nějakou dotaci, tak nějakou elektřinu v létě z toho vyždíme. Lidi v paneláku asi těžko si budou dávat za okna solární panely a podobně, takže ono to stejně nejde uplatňovat ani plošně. Tudíž ten dopad bude opravdu na téměř celou naší společnost. Jako tohle téma je hrozně široký. Mohli bychom povídat opravdu 5 hodin, ale snažím se dbát na to, aby si lidi uvědomili ten základ, že to je o tom smýšlení, o tom rozhodnutí se, že vlastně jde o přežití, takže když se rozhodnu teď a něco pro to udělám a změním jako ten svůj dosavadní život, ten styl toho života a půjdu do něčeho společného nebo to, co je prospěšné takhle pro mě a i pro ty ostatní, tak jako něco změním nebo se nějak zaopatřím. Ale jestliže to budu nechávat díl, tak taky můžu zažít pěkný Green Deal. No to, ten toho si užijeme všichni ještě dost, určitě minimálně ještě do příštího roku. Uvidíme, jak dopadnou volby do Evropského parlamentu, protože ta naštvanost a můžu to nazvat i vzpupnost občanů celé Evropské unie je na dramatickém vzestupu. My to vidíme v Německu, viděli jsme to v Holandsku, ono je to podobné i ve Španělsku a v Itálii a podobně. Takže já tu budoucnost nevidím zas úplně černě. Nicméně ono bude záležet na té většině. A bohužel i přes ty dobré prognózy, které teďkon jsou, tak stále, i když už ne drtivá většina, ale stále tu většinu tam stejně, alespoň podle posledních průzkumů, budou tvořit ty struktury
řekněme, progresivistický, tak já je nazývám teď progresivisty, protože se mi ten název k ním líbí. A nebudou sice už mít takové možnosti si všechno schvalovat tak, jak si to rozhodnou, protože nebudou k tomu už mít tu početní sílu. Nicméně zastavit se je úplně zřejmě zatím ještě nepodaří. Jo? Což proto oni taky tak strašně pospíchají do toho příštího roku, aby těch nařízení a směrnic z toho Bruselu nám pustili nebo schválili co nejvíce. Ursula von der Leyen se s tím vůbec netají, ona to říká do médií zcela otevřeně. Takže to je jenom jakože pro doplnění k tomuhle tomu. Tak nebo tak, než přijde ten obrat, který přijde, protože tohle nemá udržitelnost, nebo tohle není udržitelné, tak jak oni to nazvali hezky, že je to udržitelný, tak je to neudržitelný, ono je to udržitelný jenom pro ně, tak samozřejmě za to lidi ještě hodně zaplatí. Ty jsi říkal, že to téma, nebo těch témat je strašně moc. Ono je to logický, protože všemu tomuhle tomu dává základ, a já jsem to tady rozebíral už před 2 lety s Jirkou Froňkem a vracíme se k tomu, k tomuhle tomu dává právní základ Agenda udržitelného rozvoje 2030, která obsahuje, jak, já to teď budu říkat ne tak, jak jsou ty body popsány, ale tak, jak už jsme je zažili, která popisuje pandemii, tu takzvanou covidovou pandemii, která popisuje tu nejen tu válku na Ukrajině, ale vůbec ty konflikty, které teď zažíváme, která popisuje právě vodu, která popisuje potraviny, to vidíme teď, zemědělství. Tam všechno to, co zažíváme, tak oni měli dopředu už sepsané. To znamená, že oni už na to byli samozřejmě dopředu připraveni. A znamená to taktéž, že tyhle ty takzvané krize oni uměle vyvolali. Ty krize by nebyly nebejt těch, co sedí v Bruselu, a nebejt těch, kteří je ovládají. Jo? Je to úplně jednoduché, to prostě nejsou konspirace, to jsou jasně daný fakta, který už jsme tady tisíckrát potvrdili i na důkazech. Takže to jen k tomu. Jirko, já mám na tebe další dotaz. Pro koho? Pro jaké lidi? Protože samozřejmě ty jsi v dnešním vysílání hodněkrát zopakoval, že lidi by se měli už konečně a jako změnit a přistupovat jinak a tak dále a tak dále. My víme, že drtivá většina se změnit nedá, to není možný. Ty změny v té společnosti vždycky probíhaly přes generace, to nikdy to neprobíhalo lusknutím prstu. Proto se tě ptám na závažnou otázku, pro jaké lidi je ten tvůj projekt určen? Tak v první řadě je to opravdu pro ty, kteří přemýšlí. Přemýšlí takhle dopředu. Uh-huh. Je i dobře, že nemůžou být všichni účastní takového projektu nebo žití nebo zaopatření se. To by zase jsme neměli možnost s tím nějak jako pracovat. Že? To by jsme neměli další zákazníky třeba, nebo když by se ty lidi jak by měli podle mýho nebo i podle vlastně toho, jak říkal ten pan inženýr Blahinka z těch Slušovic, tak vlastně by se neměli kam soustředit jako ty uvědomělí a nemohli by to prodat těm, který třeba
váhají nebo přemýšlí úplně jinak. Jo? Když budu chtít prodat nemovitost a sestěhovat se do nějakého takového univerzálního areálu, no tak to musím někomu prodat a pravděpodobně to prodám asi někomu, který tak nesmýšlí. Který smýšlí individuálně, spotřebně, které jako řekne, hele, ještě na tom něco urvu a ještě tady budu mít. No a tak si myslím, že to je normální, přirozený a že to je v pořádku, že jejich bude těle těch, bych řekl, menšina. Ale ono to pak vlastně ve stejné situaci, nebo ta situace dopadne na všechny. Ale to už pak nebude, jakoby s kým to vyobchodovat. Takže proto říkám, přemýšlejte o tom, logicky, úplně jednoduše, protože takhle je to dobře, že jsou lidi, kteří teďkon, dokud je čas a příležitost, tak vymění třeba svůj byt za podíl v takovémhle univerzálním družstvu, areálu, a vlastně se přestěhují do lepšího, protože si tady vytvoří mnohem lepší podmínky a mnohem větší životní prostor a příležitosti pracovní a všelijaký, včetně bezpečnosti, protože taky jinak budu bránit před nějakým nepokojem nebo před nějakýma nepokojem a vandalama, tak budu jinak bránit svůj domeček s pěkným plotem s nějakým trávničkem, na který dbám, a pak najednou jsem tam sám, že jo? Nebo sám chlap třeba od té rodiny. A něco jiného je, když někdo nebo nějací si něco takového vyhlídnou v takovémhle areálu, kde těch lidí je víc, tak jenom když na něj zadupou, tak už jich tam bude víc a už se země otřese, že jo? Tak si to rozmyslí. A to jsou takové logické věci, které by měly těm lidem být jasné, ale mně to furt přijde, že lidi tak uvažovat ani nechtějí, oni si to nechtějí připustit. Že ta změna opravdu přichází a že ji třeba udělat nejdřív u sebe. To tak je, ale naštěstí tohleto naše vysílání pro ty lidi asi není určený, což taky nevadí. Jasně, pro ty to učený není, ale i těch, kteří se o to zajímají, já už jsem diskutoval se spoustu lidma, ale nakonec jsme dospěli k tomu, že oni vlastně řekli, no teď my máme sí a víš a teď bychom to museli prodat, nebo třeba se přestěhovat a nebo hledat další lidi k sobě, třeba tam u nás a teď bychom to vlastně to naše dali k dispozici, jakoby těm všem. A to je ten nejzásadnější vlastně krok, ta největší změna. A nebo jsou to lidi, kteří, no já mám průser, že jo, já mám, já nevím, nějakou insolvenci nebo něco a chce se zachránit, jo, protože to taky není. Samozřejmě pro lidi, kteří normálně pracují, třeba mají hypotéku nebo něco, ale vyřeší to tím, že vlastně to ještě dokud to jde a dokud jsou lidi, kteří to chtějí koupit, to, co mají. Takže to prodají a půjdou vlastně, jakoby někdo řekne do menšího, ale to není pravda. Půjdou úplně jako kvalitativně, úplně do něčeho jiného, protože tam opravdu pín třeba na tom svém domečku s těma 4, 6, maximálně někdo 10 arama a to je všechno. A to si myslí jako v dnešní společnosti, že jsou to frajeři, ale to nejsou frajeři. Frajer je ten, kdo má barák uprostředka svých polností blízko svého lesa a může si tam dělat, co chce a kam dohodí kamenem, tak, nebo ještě dál. Tak Jo, a je vedle to jeho svoboda. tak, a vedle jsou Tohle další to si bar. lidi neuvědomují. Tohle Jo. to je to nejdůležitější a vlastně i takovej ten pocit jako souznění s tou přírodou. Jo, já když se tady dívám na zvířata, tak vlastně dostávám spoustu odpovědí na tyhle ty otázky. A ty lidi by si měli sednout na mes a koukat na ně taky, jo, vždycky, když vymyslí nějakou hloupost, nějakou hovadinu, takhle se na ně dívat, jak oni spolu vlastně komunikujou, jaký mají tu hierarchii, jaký mají ty své role a jak vlastně jsou
jako sehraný nakonec. Jo? Jako příroda to má takhle zařízené. A my jsme od toho se nechali odtrhnout. I se rádi od toho utrháváme jakoby tím blahobytem. A zapomínáme na to, že jsme vlastně součástí, nebo měli bychom být součástí přírody a vlastně se tak vnímat. A mít pokoru jako vůči tomuhlemu svýmu jako začlenění, nebo že jsme takový, že jsme tvorové jako každý jiný, ale že umíme mluvit a že bychom uměli mít jako líp umět přemýšlet, tak bychom to měli taky předvést. Tohle to, co se jako vidí, tak to tomu... Jirko, já tě nerad přerušu, ale nám už se blíží konec pořadu, máme poslední 2 minuty, tak já jenom bych k tomu, co jsi teď říkal, tak sebekriticky řeknu, že já taky potřebuju, nebo jsem jeden z těch, protože jsem městský člověk, tak jsem taky jeden z těch, který ty věci potřebuje trošku díl času, abych to řekl jako nějak slušně, než vlastně tohleto jako zpracuje. Nicméně dává to hlavu a patu a protože máme fakt už jenom minutu, tak tě poprosím pro to, kdo by měl zájem o víc informací, tak kam se můžou obrátit. No tak já jsem myslel, že by to bylo zprostředkováním přes tebe, prostřednictvím tebou a tebe a je to vlastně pro všechny lidi, jako to, že někdo je z města, tak to neznamená, že to pro něj není, to není pravda. Ne, já jsem tohle říct nechtěl, já jsem jenom chtěl říct, že člověk, který s tímhle není zžitej, s tímhle tím způsobem života, tak potřebuje čas, aby to zpracoval, jo? To já jsem nemyslel, že to není určený. Takže Života, tady bych Zdenku řekl, že to není způsob života, ale způsob smýšlení, způsob uvědomování si. Ale, protože... Dobře, ale způsob života ovlivňuje způsob uvažování. Jirko, máme posledních 20 vteřin, já se ti fakt omlouvám, ale kdo byste chtěl vědět víc informací o tomhletom projektu, tak... přes webový formulář radio.geopolitan.net napište a já vám to s Jirkou zprostředkuju. Tak Jirko, tobě chci moc poděkovat za dnešní vysílání.